Mravenci. Skrytý život největších stavitelů přírody. Mravenci náleží mezi blanokřídlý hmyz, hymenoptera, a jsou tudíž blízkými příbuznými včel, vos či čmeláků a podobně jako oni žijí ve velkých společenstvích, která lze považovat za vývojově nejvyšší formu existence bezobratlých živočichů. Jejich domov, mraveniště, je jedna z nejdokonaleji organizovaných pospolitostí v říši hmyzu, v mnohem připomínající i společenství člověka. Mravenci jsou velmi výkonnými staviteli, chovateli, sběrači a lovci, kteří svojí činností ovlivňují rozsáhlá území. Nadzemní část mraveniště je možné přirovnat vzhledem k velikosti jeho tvůrců k největším lidským stavbám, přičemž podzemní části bývají z ještě větší. Chovem mšic produkujících medovici a péčí o jiné živočichy připomínají mravenci i naši hospodářskou činnost. Sběrem a přenášením různých semen pomáhají při obnově a zachování druhové rozmanitosti lesa a jeho vegetačního podrostu. Některé mravenčí státy, vzniklé se skupením desítek i stovek vzájemně komunikujících mravenišť, jsou místa s největší koncentrací biomasy živočichů, se kterou se můžeme v přírodě setkat. Však v některých oblastech projdete desítky kilometrů a nespatříte jediné větší mraveniště. To svědčí často o špatném stavu lesa, jehož významnou součástí by lesní mravenci měly být. Nejznámějšími zástupci mravenců jsou lesní mravenci Air Formica, vytvářející největší stavby. Některá jejich mraveniště mohou mít průměr základny až 5 metrů a dosahovat výšky 160 cm. Mnozí z nás už ohromné kupy lesních mravenců spatřili na vlastní oči, nevždy si ale uvědomujeme, jak zajímavými a významnými tvory lesní mravenci jsou. Díky tomu, že dokážou ulovit ohromné množství přemnožených škůdců, napomáhají udržovat zdravý les bez použití chemických přípravků. Drobní mravenci spojují své síly a dokážou tak ulovit i daleko větší kořist, než jsou sami. To se týká především motýlů, píďalky, bekyně, obaleči, bourovci a blanokřídlého hmyzu, pilatky, ploskohřbetky, hřebenule. A to jak dospělců, tak zejména jejich vývojových stadií, jako jsou housenky a housenic. Mravenci jsou úspěšní také při lovu brouků, zejména menších nosaců a mandelinek. Větší počet mravenců dokáže přemoci dokonce i ještě měkké chrousty, vylézající ze země. Mravenci sbírají také larvy kůrovců a tesaříků z odkorňovaných stromů. Důkazů o účinné pomoci mravenců pochází z oblastí mniškových a obalečových kalamit, kde se na místech vzniklých holožírů zachovaly zelené stromy jen v blízkosti mravenišť tvorbou velkých kup mravenci, výrazně obohacují a provzdušňují jinak převážně chudé lesní půdy. Můžeme si často povšimnout, že kolem mravenčích kup v lesních světlinách roste mnohem bujnější a bohatší vegetace. Mravenci rovněž přenášejí různá semena, až na vzdálenost 150 metrů a existují dokonce rostliny, které jsou na mravencích existenčně závislé, takzvaný myrmekochorní druhy. Patří sem napřečích violky, prvosenky, dymnivky, sasanky a hluchavky. Semena těchto rostlin mívají výrůstky obsahující tukové, bílkoviné či sladké látky, takzvané eilosomy, které mravenci konzumují a semena přitom roznášejí na nová stanoviště. Obří mraveniště lesních mravenců rodu Formica dosahuje až 5 metrů. Lesních mravenců si velmi váží včelaři, neboť lesy s výskytem lesních mravenců produkují větší množství ceného tmavého lesního medu. Je to umožněno tím, že mravenci pečují o stromové šice, vylučující ze svých těl sladkou šťávu medovici, která je vyhledávanou potravou nejen mravenců, ale i včel. Lesní úly ovšem nemají být stavěny v přílišné blízkosti mravenišť, neboť mohou být mravenci napadány. Mravenčí kupa a její okolí je trvalým nebo dočasným domovem stovek dalších druhů bezobratlých živočichů, kteří zde žijí spolu s mravenci v různých komplikovaných vztazích. Z těch větších to jsou zejména larvy brouků, zlatohlávku a vrbaře čtyřčetného, někteří drabčíci, cvrčík mravenčí, různí korýši a mnoho jiných. V blízkosti mravenišť se usídlují larvy mravkolvů, které si zde vybudují trichtýřovité zemní pasti, do nich šlapají pobíhající mravence. Lesních mravenců rodu formika, vytvářejících větší kupy, je v naší republice více druhů. Ty však rozliší jen odborník. U nás nejrozšířenější jsou dva blízce příbuzné druhy. Mravenec pospolitý, formika polictena a mravenec lesní, formika rufa. Ani ti však nebývají nikterak hojní a komplex několika desítek či stovek mravenišť je již spíše výjimkou. Nejpočetnější výskyt prvního z nich byl prokázán na lokalitě Šebeň u obce Dobrá voda v okrese Žďár nad Cázavou, kde se na ploše 136 hektarů nachází asi 1200 mravenišť. Tato lokalita byla v roce 2002 vyhlášena za přírodní památku a otevřela se zde u nás první přírodovědná mravenčí stezka. Další dva obvyklejší druhy mravenec pařezový, formica truncorum a mravenec luční, formica pratensis, se vyskytují po různu spíše jen na lesních okrajích, neboť jsou značně světlomilné a temnější lesní porosty míjejí. Jejich hnízda bývají obvykle solitérní a často velmi plochá až proláklá. Celková hmotnost všech mravenců na Zemi se rovná asi hmotnosti všeho lidstva a polovině hmotnosti všeho ostatního hmyzu. V jednom mraveništi může žít i více než jeden milion jedinců, v mravenčí kolonii pak mnoho milionů. Největší známá kolonie lesních mravenců se nachází na severním japonském ostrově Hokkaido, v Evropě pak nahoře Kleť v jižních Čechách. Mravenčí samička, královna se dožívá stáří až 25 let. V zajetí v laboratorních podmínkách bylo prokázáno i 29 let, což je, spolu s termity, nejdelší dosažitelný věk u hmyzu. Mravenčí dělnice unese dle posledních experimentálně zjištěných poznatků až 32 krát více, než sama váží. Dělnice z jediného hnízda lesních mravenců mohou ulovit za den až 100 000 kusů kořisti a přemnožený škůdce může tvořit až 90 donášené potravy. U nás se vyskytuje asi 100 druhů mravenců, v celém světě asi 15 000 druhů, především v tropických oblastech. Největší komplexy lesních mravenišť byly ovšem odhaleny teprve v posledních letech. Stalo se tak především na jihočeské hoře Kleť, Blanský les, kde počet zaregistrovaných mravenišť v nadmorské výšce 500 až 1020 metrů dosahuje asi 3500 hnízd, stav v roce 2004 – a vytváří zde patrně dosud největší známý komplex lesních mravenců v Evropě. Jedná se přitom o u nás dosud velmi vzácný druh Formica aquilonia, mravenec boreální, který sem pronikl zřejmě až novodobě z Alp. Jiným místem početného výskytu mravenišť jsou jeseníky. Zde jiný horský druh, mravenec podhorní, Formica lugubris, vytvořil v okolí chaty Alfredka kolem 1000 metrů nad mořem. Komplex mravenišť, který v roce 1990 sum čítal 1265 hnízd. Jinak se tento druh vyskytuje hlavně na Šumavě a v brdských lesích. Do velmi blízkého příbuzenstva lesních mravenců náleží ještě mravenec loupeživý, Formica sanguinea, který je rovněž velmi světlomilný a místy hojný. Je zajímavý tím, že přepadává hnízda jiných druhů mravenců a loupí v nich kukly, ze kterých si vychovává ve svém hnízdě jakési mravenčí otroky, kteří pak vykonávají mnohé z potřebných činností svých dobyvatelů. Jednotlivé druhy mravenců si vytvářejí kupovité stavby charakteristického tvaru a velikosti, složené z jehličí a jiných rostlinných úlomků, které chrání mravence před nepřáteli a nepohodou. Mravenčí dělnice dokážou různými stavebními úpravami regulovat klimatické poměry v mraveništi a zajišťovat v něm potřebnou teplotu a vlhkost pro vývoj mravenců. Ten probíhá od vajíčka, larvy a kukly. Až po dospělé jedince, okřídlené samičky a samečky a převažující neokřídlené dělnice. Navštívíme nyní u nás nejhojnějšího mravence pospolitého a seznámíme se s ročním cyklem v mraveništi, který se sestává z několika následujících základních časových úseků. Mravenci pečují omšice, které vylučují sladkou medovici. Sotva se do mraveniště opřou první teplejší sluneční paprsky, což bývá v nižších polohách a sluných exponovaných stanovištích již v únoru a březnu, mravenci po zimním období klidu rychle oživnou. Na povrchu mravenčí kupy, která může být ještě částečně pokryta sněhem, se objeví zhluky mravenčích dělnic, tvořící nápadné souvislé vrstvy. Tito, takzvané teplonoši, nahřívají na slunci svá tělíčka, čímž postupně zahřívají i vnitřek mraveniště. Tento proces probíhá především v tepelném jádru, které zabírá podstatnou střední část nadzemní kupy. Tepelné jádro se v krátké době vyhřeje až na stálou teplotu kolem 25 dirty. V této době, podobně jako v celém předcházejícím zimním klidovém období, se v hnízdech mravenců nacházejí pouze dělnice a oplodněné bezkřídlé samičky královny. Ty se skrývají po celý rok v hloubi mraveniště a pouze v této časné jarní době. Se objevují po vyhřátí povrchu mraveniště i na něm. Od dělnic je poznáme snadno podle jejich podstatně větších tělesných rozměrů, široké hrudi a intenzivně lesklého tmavého zadečku. Již v časné jarní fázi začínají při teplejším počasí mravenčí dělnice opouštět mraveniště a vyhledávat v jeho blízkosti potravu. I přes dlouhé zimní klidové období si do značné míry zapamatují, kde se nacházejí vhodné potravní stromy a kam až sahá jejich teritorium. Dochází též k opravě a nové výstavbě zimou obvykle poškozeného hnízda. Jádro mraveniště tvoří rozvětvená síť chodeb a komůrek, jejichž základ často leží uvnitř starého zetlelého pařezu. Pod ním se hnízdo rozprostírá až do hloubky 2 metrů pod zemí. Ve vnitřním kuželu, který je teplotním centrem mraveniště, se v suchu a teple vyvíjejí mravenčí kukly. Pod nimi se směrem do nitra hnízda nacházejí staré, středně staré a mladé larvy. Děkujeme, že jste sledovali naše video o fascinujícím světě mravenců. Máte otázky nebo chcete vidět více o životě mravenců? Napište nám do komentářů, rádi se vám ozveme. Sdílejte toto video se svými přáteli, aby i oni mohli objevit tajemství těchto úžasných tvorů. Děkujeme za vaši podporu a těšíme se na vás příště. Ahoj!